was na bitku. Teraz Leonita, a to jest poskytnął wam ochranu, pracił podnik. Tule na bitku. Teraz určitě rádi přijmete, se vyhýbáte komplikacím, které můžou nastat. Tudíž, jelikož ve vás vidíme potenciál, můžeme se domluvit na daní za tuhle ochranu, která vám zajistí bezpečnost a nemusíte dopadnout jak ti, kteří ji odmítnou. A touhle formou a vaším rozhodnutím se budete upínat osud vašeho podniku a následný profit. Zdali odmítnete, běžte, my vás poctíme naší přítomností.